počkejte tady. Já utíkám. Absolutně děláte. Hej, Alex, zkus se napojit na ten můj server, jestli ti to dá. Já jenom samý bombardí, tady vidím, ne. Jak Ne. to? Petardy? Normálně. Luxus. Alex, prosím tě, zkus se napojit na ten můj server. Já už fakt s tím věcem to přijde. Teďka jsem vypol asi 8 nebo 4 zařízení, které jedou na už. Já to radši dál od toho. Halo, poslouchá mě někdo? Prosím tě, zkus se napojit. Já si počkám, až to bude. Nevím. Silvestr v Minecraftu. Ty krása, ale jak to tady je rozbouřený? Mně se ani nestíhá načítávat mapa teda. Už to někdo zkusil? Nebo... Lagy? Mně ne, mně se jenom málo načítává ta mapa, což je hrozný. Jako prase. Já jenom když půjdu dolů, tak se mi to laguje, ale když jsem jakoby nad střechama, tak to je v pohodě. Mě to ani nestíhá načítávat normálně. Hej, já už to prosím tě češtinu načítávat. Tu mapu. Bože, mapu. Dany. Ne, už ne. Hej, Alexi, prosím tě, fakt zkus se připojit, já chci to vědět. Teď aspoň může... A počkej, jak to, že Alexi k tobě to nešel? Vy jste se jako na Alexe nemohli připojit? Já vím, kde jsi.